Ten žalm, který jsme četli, se ve většině překladů asi nebo ten první verš se překládá také jako poutní píseň nebo píseň k pouti. Je to žalm na cestu. A tak jsem zvolil tento žalm, který s největší pravděpodobností Izraelci zpívali, když putovali do Jeruzaléma na svátky do chrámu. Tak jsem vybral tento žalm pro dnešek jako takový žalm na cestu. Pojďme ale k tomu samotnému kázání. Bylo k zalknutí. Nikoli naráz, nikoli všichni najednou, ale nenápadně a tu a tam, jak zněl příkaz dne, nepozorovaně se rozkládat. Poslední zbytky minulosti se vytrácel. Tyhle verše, jako kdyby někdo napsal o naší době. O kus dál se v té básni píše. A v té chvíli já se zděsil, co se to stalo s člověkem. Co se to stalo s jeho tváří. Možná jste to někteří poznali, ty verše jsou z básnické skladby Znamení moci a napsal je básník Jan Zahradníček. Začátkem října minulého roku jsme si mohli připomenout 60 let od jeho předčasné smrti, kterou zavinilo 9 let v komunistických lágrech. Když zmíním, že tu báseň napsal někdy počátkem roku 1951, tedy v čase vlastně nejtěžšího komunistického teroru, tak asi není třeba víc dodávat. Dnešek v naší zemi asi můžeme popsat různě. Ale atmosféra je opravdu k zalknutí. Samozřejmě jinak k zalknutí než v těch 50. letech. Ale pro tisíce nemocných lidí to už bohužel platí doslova. Je ale k zalknutí i to, co dennodenně čteme a posloucháme a vnímáme, v čem žijeme. Jistě nás všechny tu víc, tu míň svírá starost a obavy způsobené pandemií, leckdo už možná měl nebo zrovna má osobní zkušenost s nemocí, s covidem. A asi většina z nás očekává napjatě možná, co přinese nejbližší budoucnost. Ale to všechno jako kdyby odkrývalo to, co mnozí dlouho prostě nechtěli vidět. Jak se nepozorovaně rozkládáme. Jak se pomalu vytrácejí poslední zbytky svobody, demokracie, společenské důvěry. Jak si mocní, které ovšem k moci vyzdvihla nemalá část z nás, jak si mocní porcují, co ještě zbývá. A žijí s pocitem nedotknutelnosti, vždyť oni jsou ti mimořádní. Ne jako obyčejní lidé. Ta píseň, co hrají, je ale jenom symfonie papalášské arogance, kterou tak dobře leckteří známe ze starých časů. Nekompetentní neschopnosti, chaosu a zbabělosti, kterou ve finále zajímá jenom vlastní sebeobraz. A co se to děje s naší lidskou tváří? Jistě vidíme stále obrovské množství obětavosti, nasazení a solidarity, ochoty pomáhat, kde je možné. Ale vedle spousty krásných plodů vyhřezly z hlubin české duše i temnoty nejodpornějšího kalibru. Sobecká bezohlednost, již v posledku odnesou ti nejslabší. Popírání reality, naivní bezstarostnost a neodolatelný sklon prostě ignorovat nebo dokonce zesměšňovat hlasy, které říkají to, co nechceme slyšet. Nekritická důvěřivost vůči lžím a dezinformacím a pohrdání kritickými hlasy. A ten, kdo dneska říká, že už nemůže být hůř, je už zítra odhalen jako naivní optimista. Možná to, nebo asi mnozí to pamatujete také, když jsem někdy koncem léta roku 1989 slyšel projev generálního tajemníka
ústředního výboru komunistické strany Československa Miloše Jakeše na Červeném Hrádku, to je ten skoro světoznámý projev. Říkal jsem si, že nic tak kolosálně dutého už asi nikdy neuslyší. A dneska podobnou dutost i nadutost slýcháme obden a hned z několika zdrojů. Je k zalknutí. Jako bychom se nořili do temných hlubin a dno není vidět. Z hlubin tě volám, Hospodine. To jsou slova, jimiž ten náš žalm, dnešní žalm začíná. To je situace, ve které se žalmista modlí. Volá z hlubin. V českém ekumenickém překladu ještě přívlastek bezedných, z hlubin bezedných tě volám. Ten přívlastek bezedných ale v tom původním textu není, tak ten původní hebrejský text ho neobsahuje. Proto ani v ostatních překladech není, v českých překladech. To hebrejské slovo pro hlubiny vždycky odkazuje k vodním hlubinám. Jde jakoby o dna vodní masy. A v celém Starém zákoně tohleto slovo má vlastně negativní význam. Je to obraz životního ztroskotání, nemožnosti pokračovat v životě. V hlubině se zkrátka nedá žít. A nemá to nic společného s hloubkou nebo niterností, co by jakýmsi opakem k nějaké povrchnosti. Je to místo, ta hlubina je místo zkázy a zapomnění. Je vlastně příbuzné s podsvětím, z říší mrtvých. A v takovéto hlubině se žalmista nachází. Jakoby z něj už vyprchával život. A možná i my na nějaké rovině, osobní rovině známe takové situace, kdy se jakoby propadáme do jediného pocitu. Už nemůžu dál. Kdy nevnímáme nic než únavu, nebo bolest, nebo úzkost. My nevíme, jak přesně vypadala ta žalmistova hlubina. Jak asi potvrdíte, v hlubinách beznaděje a vyčerpání se můžeme ocitnout z různých příčin. Období nouzového stavu a další vlny pandemie, jimž procházíme, možná u mnohých způsobuje právě pocit tonutí v hlubině, kdy zoufale hledáme pevnou půdu pod nohama, ale nenacházíme. Čelíme obavám o zdraví, či dokonce o život svůj či našich blízkých. Ta narůstající čísla pozitivních i kritických případů, to už nejsou čísla, podobně jako tomu většinou asi bylo hlavně na jaře. Dneska už jsou to lidé, které známe. Čelíme složitým pracovním i ekonomickým výzvám. Z veliké části zavřené školy jsou obrovská zátěž a náročné zadání pro učitele, rodiče a nakonec i žáky. O vyčerpání a únavě nebo dokonce o nemocnění lékařů a zdravotnického personálu ani nemluvím. A ta zátěžová situace, ve které jsme, mohla zvýraznit i všelijaké neurovnanosti či únavu v našich vztazích. A ty se pak můžou stávat onou hlubinou a vysávat z nás všechnu energii. Životní okolnosti se prostě někdy tak zašmodrchají, že ani nejde rozplést. Někdy se ale do hlubin, těchto hlubin, o kterých mluví žalmista, dostáváme svůj vlastní vinou. Pro svou neposlušnost, nebo pošetilost, nebo hřích. A to je asi i případ žalmistův. Ve třetím verši tam mluví o nepravostech. To hebrejské slovo tady použité je asi nejhlubší a nejniternější starozákonní výraz pro hřích. Značí pokřivenost a překroucenost,
kdy člověk jakoby skřivil něco, co mělo být rovné. Je to pokřivení, které je v konfliktu s tou rovnou boží vůlí. To je tedy zřejmě i ta žalmistova hlubina. Hlubina, do níž se člověk dostává svojí vinou. Ale právě tady, milí přátelé, se dostáváme k něčemu, co naprosto vyráží dech. K něčemu naprosto úžasnému. Dokonce i z těchto hlubin, kdy už nás jakoby naše nepravost pohltila a voda těch našich provinění se nad námi zavřela, dokonce i z těchto hlubin, z tohoto nejvzdálenějšího, nejhlubšího místa, můžeme volat k Hospodinu. Z hlubin tě volám, Hospodine. Je jedno, co ty hlubiny způsobilo, i v nich je možné naléhavě prosit. Kéž tvé ucho vyslechne moje prosby. Jakoby v celém stvoření není místo, odkud by takovéhle volání už neproniklo k Bohu. I kdybychom byli doslova zaliti v betonu svých vin, i tam jeho ucho slyší. V tom je, milí přátelé, biblická víra naprosto jedinečná. Protože Hospodin v Ježíši Kristu sestoupil do pekel, jak to vyznáváme. Sestoupil až na dno hlubin našeho hříšného a pokřiveného lidstva. On je Bůh, který slyší, odpovídá. Bůh, který sestupuje do našeho bahna. Proto k němu smíme volat a vzývat ho. I když nás ty naše hlubiny doslova dusí a smíme v tom volání záchranu, kterou nám připravil, vyhlížet. U něho přece je odpuštění. Vždyť kdyby měl Hospodin na zřeteli nepravosti, kdo by obstál? To hebrejské sloveso, přeložené jako mít na zřeteli, znamená doslova střežit, držet nebo uchovávat v paměti, jakoby pro další použití. Když například vztah dvou manželů vypadá jako takový žalobní spis, kde si oba prohřešky toho druhého uchovávají v paměti, střeží je, mají je na zřeteli, je vysoce pravděpodobné, že takové manželství brzo skončí katastrofou, anebo po nějaké delší době. Ale pokud by takto s námi jednal Bůh, pokud by s námi jednal na základě seznamu našich vin, nikdo neobstojí. Je navěky ztracen. Nikdo nemá naději. Avšak u něj je odpuštění. Odpuštění, které si sami nevytvoříme. Odpuštění, které si nevytvoříme nějakou meditační technikou. Je to odpuštění, které můžeme jenom pokorně a v pokání přijmout jako dar. Dar, který nám Bůh dává ne proto, že by před ním naše viny nic neznamenaly. Ale díky Ježíši Kristu, který soud nad našimi hříchy vzal na sebe. Způsobem bytí byl roven Bohu, tak jsme to četli v tom listu Filipským, a přece na své rovnosti nelpěl, nýbrž sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob služebníka, stal se jedním z lidí a tak dále. Ano, milí přátelé, Bůh přichází, sestupuje k nám do našich hlubin, aby s námi v těchto našich hlubinách jednal. Přitahuje nás k sobě, odpouští, snímá vinu, zachraňuje a vrací do života. Je to jako když zazáří slunce, které dlouhé týdny nebylo vidět. A samozřejmě vnější okolnosti se nemusí změnit. Bolest nás nebude bolet míň. Epidemie možná nezeslábne.
Každý den, každý nový den bude dál a dál přinášet všemožné onlineové výzvy. Možná se dál budeme bolestně učit, jak ve vztazích komunikovat nějakým budujícím a smysluplným způsobem. A jak být druhému i uprostřed všech tlaků láskyplnou oporou. Dál nás možná bude čekat všemožný nebo dokonce stejný všemožný pracovní zápřah. Ale nebudeme sami. Bude s námi ten, na jehož blízkosti nejvíc záleží. Náš Pán, který obnovuje náš život a dává sílu pokračovat dál, sílu k putování životem, k sílu pokračování v té cestě, životní cestě, na které jsme. I proto je ten žalm písní na cestu, písní k pouti. Myslím, že každý, kdo tuto radostnou a vlastně naplňující, osvobozující zkušenost má, takže zároveň také potvrdí, co říká žalmista v tom žalmu dál. Boží odpuštění vzbuzuje váze. Mnozí lidé, možná i my někdy, mají sklon brát Boží odpuštění jako jakousi samozřejmou věc. Ale to je strašné nepochopení. Když domyslíme, jakou cenu za odpuštění Bůh zaplatil v oběti svého syna. Když domyslíme, jak strašná srážka s Boží svatostí čeká ty hříšníky, kteří v pokání nehledají odpuštění. Když si uvědomíme, že si odpuštění nemůžeme nějak nárokovat, nemůžeme si ho na Bohu nějak manipulativně vymoci, protože je darem čirého, nezaslouženého milosrdenství. Když si to všechno uvědomíme, tak potom jistě naší reakcí na to darované odpuštění, nezasloužené odpuštění bude bázeň. Pokorná, vděčná a milující úcta vůči Bohu, který nás nezavrhl, ale svým odpuštěním nás vychvátil z moci našich temnot. Věřím ale, že ten žalm není jenom povzbuzením pro naše osobní zápasy. Může nás vést i k modlitbám a volání k Hospodinu za všechny lidi kolem. Za všechny lidi kolem nás, kteří se ocitají v nejrůznějších deptajících a ničivých hlubinách. Vždyť oni i my jsme Boží stvoření, sdílíme bolesti světa. Žalm nás volá nás všechny, celý Boží lid, abychom čekali na Hospodina a volali k němu o změnu situace, v níž jsme, o záchranu z hlubiny marazmu a o uzdravení našeho národa. Z hlubin tě volám, Hospodine. Panovníku, vyslyš můj hlas, vyslyš náš hlas. Vždyť kdyby Bůh nezasáhl, zbyly by nám opravdu jenom ty hlubiny, ve kterých bychom marně hledali dno. Žalmista nás ale vede jiným směrem. Ne jakoby dolů k pevnému dnu, ale vzhůru. Nehledá naději v sobě, nebo v lidech, nebo ve změně situace, ale skládá naději v Hospodina. Čeká na jeho slovo a vyhlíží Boha. Někteří vykladači mají za to, že to sloveso očekávat, mít naději, je příbuzné s podstatným jménem, které označuje šňůru nebo vlákno. Jakoby skládat naději v Hospodina a čekat na jeho slovo bylo jako držet se tenké šňůry, spuštěné zhora, která je ale tak pevná, že se nepřetrhne, že nepraskne. Jakoby skládat naději znamenalo zavěsit se na toto lanko celým svým životem.
Nebo jak říká druhá metafora v tom žalmu, skládat naději v Hospodina je jako vyhlížet Boha víc než strážní jitro, když drží stráž jitro. Tedy tak dychtivě jako ti, kteří se nemůžou dočkat rozbřesku. Jako ti, co touží po novém ujištění, že u Hospodina je milosrdenství, hojné je u něho vykoupení. Tuhle naději, že u Hospodina je hojné vykoupení a milosrdenství, nám ale může zprostředkovat pouze Boží slovo. Zdroj té naděje není v nás, jinde než u Krista, u Boha ji nenajdeme. Nádherně to vystihl před lety evangelický teolog Pavel Filipi. Dovolte mi ocitovat pár slov. Odjinud než z Božího slova se to nedozvíme. Hlubina nám to neprozradí. Ani hlubina našeho nitra ne. Ta nám spíše výhled k Božímu milosrdenství zatemní a znejistí. Ale Boží slovo, evangelium Krista, který před námi sestoupil do pekel, to nás může udržet nad hladinou i v těch těžkých chvílích, kdy se propadáme hloub a hloub a naše nohy marně hledají pevné dno. Tak tolik Pavel Filipi. Ano, Hospodin vykoupí, jak říká závěr našeho žalmu. Hospodin vykoupí Izraele, vykoupí Boží lid ze všech jeho nepravostí. A my víme, milé sestry, milí bratři, milí přátelé, my víme, že již vykoupil. Vždyť Ježíš Kristus sám o sobě řekl, že přišel, aby dal svůj život jako výkupné za mnohé. V něm se Boží láska sklonila, sestoupila do nejtemnějších hluby. Boží syn sestoupil ze své nekonečné slávy a stal se jedním z nás. Ten, který nesl jméno Jehošua, tedy Jahve, nebo Hospodin je spása, vzal na sebe náš hřích. Místo nás na kříži vstoupil do hlubin Božího soudu a dal se jimi pohltit. Byl odloučen od Boha a prošel bránou smrti. Svou obětí a svým vzkříšením tak moc hříchu a smrti zlomil, aby nám otevřel cestu. Otevřel cestu k životu s Bohem a pro něj. K životu v radosti, lásce a pevné naději. Umíral zavržen, aby žádný, kdo v něj věří, nezahynul, ale měl život věčný. Jeho láska má proto moc sestoupit i k nám do těch hlubin, které právě prožíváme. Tak ho volejme a on nás vysvobodí. Volejme ho, on nás vysvobodí a nově nás postaví na svoji cestu a posílí nás svojí milostí a svým duchem k tomu, abychom ho mohli následovat. Amen.